V minulém díle jste viděli. Hello, motherfucker. Co to do píči je? Vezmi do toho skleníku ještě ty zmrde. A! Já... What the fuck? Roste to, roste ti zahrada. Hovno! Bok! Yes! OK, konečně mám v téhle hře co dělat, ty vole. Co to kurva? Jak to zachráním? Do prd... Je moc pěkné, že se bojíš draků a bose usmívající se smajlík, ale pájo, tebe porazí i strom smějící se smajlík. Já jsem fakt nečekal, že mě zabije skurvenej strom, že mi spadne na hlavu a one shotne mě, ty vole. Jiná draka, když tak se respavneš, ne? Nerespavnu, nechci to, ten pocit mít znova. Už takhle mám blbej pocit, tyjo, že už to není hardcore. Oh shit, už to máme tady. Huh? Proč to nejde? Jo, protože to není plně vyrostlý. A tak já potřebuji jenom jednu věc, no. Já potřebuji jenom jednu, jeden štoslámí. Kde máš partnerku? Hej. Jak to utíká, ne? Ty vole. Takovýho lapisu tady do píči. A ještě tady králík. To je vodní pevnosti si měl dva. Co jsem tam... Held krystal? Z held krystalu? Počkat, co se dělá z held krystalu? Z toho se zvyšil maximální hápka, myslím, ne? Já už nevidím toho maku, to mě docela sere. Já jsem chtěl pěstovat tyhle dinosauříky. No pojď. Pojď, vole. Ty jsi šeklej? Ale ne, chlapeček je šeklej. Tak my mu pomůžem teda. To je ten spíčenej end zase, ty vole. Kámo, já. Já jim čekám, až se promění ten zmrt. What the fuck? Jo, on je to propojený. Mě džibejtí. Tak na mě spadne. What? Ok, to je nějaký bagnutý. Pojď. Jak já ti pomůžu teda, jsi seklej. Je, ježišmarja, pojď. To mi chce odvděčit. No pojď, ty neumíš plavat? No trochu se to snaží, ne? Jo, trochu to jde. Ty dinoše nepěstuj, to maso z nich doplně málo, má ten vedlejší efekt 6 srdíček navíc na 10 vteřin. Kamo, ty to je dobrý jak svině! 6 srdíček navíc na 10 vteřin, to si dám před burjem a pojedu. A tak ono spíš jde o ty XP, že jo? Kámo, mě dochází z toho trpělivost. Nemáš partnerku? Tak cípni. Můžeme otestovat to tvoje maso. Tak v tom případě to nemusím tolik hrotit. No, jdeme do té věže, fuck it. Nebo až bude novej den, tak půjdeme do té věže. Prozatím bych udělal to, že nalákám nějakou zvěř ke mně domů. Ovečky by byly fajn. Ty jsem tady někde viděl. Jo, tady ovečka. Už ke mně běží. Pojď sem, ty píšo. Ovečko, poším. Poším, pípo, happy, poším. Čeká tě krásný život. Why are we still here? Just to suffer. Every night I can feel my leg. Ona je taky sekla. Dobrý, jo, šedá ovce, klidně.
Mám takový pocit, že se smívá, ono se smívá. Ovečky. Máte tam černýho pasažéra. Nelíbí se mi to. Začíná noc. Tak dovedu zatím jenom jednu, nemám čas se tam motat. Kámo, ovce, já tě asi mrdám. Já tě mrdám, já jdu spát. Tak už se tady začnou spamnovat zvěrstva. Okej, okay, čete, vy to chcete vidět, co? Musím se nějak vykoupit, že? Tak, jsem připravený. No počkej, ještě lapis tady uložíme. Jsem připravený, jdeme do té věže. Aspoň do půlky se musím dostat prostě, proč? Ty věže, jo, ona je v oblacích vysoko. Je železo. Co tam, kurva? Kámo, tam se nějak moc nechce líst, ty vole. What the fuck is that? To je Ramus? Kámo, to vypadá jak boss nějaký. Já se bojím. Ty seš parchant, vychcanej. Vrať se. Kámo, jak za ním jdou ty partikly, tak to vypadá jak nějaký boss, hele. Máš sebou torče, jo jo. Animáci, který mají bublinky, jsou mini bossa, no já jsem si myslel právě, no. What the fuck? Vy vandalové, co jste ty věži ujebali? Zase hodně, ty vole. Blob urk. Jo. Kur tam je. Do prdele. On zdrhá. What the fuck? Ty šuldo, ty se mě bojíš? Oh! What the fuck? No moc nečum blbě. Tak, já jsem si říkal. Já jsem si říkal, co to je za zvuky. Jsi měl nejdřív zajebat ten spawner. Ty vole, to jsou easy XP tohleto. Kámo, proč ten spawner ničí, když to mám free XP? Ale teď bych to měl zadělat, no. Počkej, nejdřív ty. Ten z tebe drop nějaký. Kámo, to je všechno. To je všechno. Seriously? To je všechno? Okej, okay, chce se mít sem spíš teda. Hello? O kurva, tady začíná být má. Do píči. Slime ball nalít, já vím no. Co to je za zvuk? Ten spawner se zničí sám, bylo to v tom guidu, aha. Tohle je na mě moc stresující, ne, jdeme radši do té věže, to bude lepší, tam je aspoň světlo. Jebat, ahoj. Ahoj puso, trochu mě vyleč.
To je tamhle to, ježišmarja, to je jenom ten face crap. Co to do píči? Já se skoro zdechl. Já zdechnu, jestli jde... Já jdu pryč. Já jdu pryč, ty vole, já jsem dostal poison jak piča, co se kurva stalo? Počka, ta víčka z okna mě zapálila a ještě mi dala poison, jo? Holy fuck. Oh. Hlavně hlavu. Hlavně doplň tu hlavu, ty vole, a tělo. Jestli ztratím hlavu nebo tělo, tak jsem insta dead. Ale na tělo jsem nikdy nechcípnul, vždycky to byla pochcaná hlava. Nechal si je naspavnout, když tam honíš 5 minut okolo. Ok, dobrý, tak snad se jde spavnout. Ok, tak to bylo super dobrodružství. Co můžu udělat s tím slime bolem vlastně? Můžu udělat ten lead, že? Utáhnout si bludičky do baráku, aby byla zábava. Cleansing crystal. Bouncy arrow, what the fuck? Ok. No to nebudu mít. Ok, chceme ten lead hlavně. Jak to bylo? Jo. Já jsem si to actually pamatoval, ano, jsem se do toho trefil. Ten zombie byl mini boss. Aha, jsem z toho nic nedostal, ale... Tak, koho si tady... Natáhnem do baráku, no, ta víla už zmizela. Radši. Jdem hledat tu ovcu, než se uklidním trochu. Jdem si mlíko příště. Mlíko léčí poison, že? Já jsem sapl bacon-like taste, wow. Oh, na 20 vteřin dokonce, absorce. My actually budeme pomáhat zjišťovat, jestli je něco deadly nebo ne. Vlastně já můžu konečně udělat ten perk, nemůžu. Defense. 12, undershirt, unlocked. Teďka mě už ty stromy nezabijou. Právě jsem to neměl dřív, no, necítil bych se blbě. Ok, buď to ovce na vlnu, anebo krávy na mlíko. Já si to mlíko bude lepší. Enderman. Do píči, ty vole! Kam on jezdí na pavoukovi? Enchantnutej luk, říkáš, jo? Power 1, Unbreaking 1. Teď tady spavnu jak sraček kolem toho a krávy nikde nevidím, takže se spokojím s tím vůlem. A beru si vás sebou. No pojďte, ale potřebuji jenom dvě. Kámo, to mě sere, ty ovce, pojďte! Počkej, co řeším, ty vole, mám lídy. Ježiši. Aha, jasně, dobře no. Tak jsem prej moc blbej na lídy. Nebo počkej. Farming. No dobrý, tak už nejsem moc blbej. On dost možná bude aj záviset na tom, na koho to budu chtít dát. Okej, okay, už mám do čeho strkat ty svoje kusí slámy. No, šukejte jak psi. To je ono, počkej. Nikam nezdrhejte, hned jsem zpátky. Tak, na to dáme koberec, ne? Vypadá to moc esteticky, ale je to lepší, než to furt otevírat a zavírat, no. Tady na estetiku stejně nehrajem.